Ach, klide, kde tě mám? Vážení, mám pro vás špatné zprávy. Jelikož se už zítra vrací majitelka tohoto objektu z dovolené zpět do Česka, tak cestou z domu zde udělá inspekci. A to je špatná zpráva, protože... Co pak jsi nevšiml toho všudy přítomného nepořádku po té naší nedávné oslavě, kterou jsme tu pořádali? A jo, ta oslava byla fakt parádní. Ticho tam! Pokud sem ta majitelka přijede a uvidí tu vámi napáchanou spoušť, tak se s tímhle objektem může naše firma rozloučit. Snad si nemyslí, že budu celý svůj volný den trávit sbíráním odpadků. Ani polovina těch flašek není po mně. Zdržte se těch nemístních řečí a začněte už s prací! Hej šéfová, proč se tak dřeme? Protože nechci dopustit, aby tento objekt dostala jiná hlídací agentura. Takže musíme ukázat jen to nejlepší, co v nás je. Hele, a kde je Michal? Jak se z toho vyvlíknul? Vždyť většina toho bordelu je jeho dílo. Zavolám mu. Zakra. Hmm? E, prosím? Prostě dnes nepřišel do práce. Dneska jsem nemohl přijít, protože. E, moje hlava, mám v ní asi milion střepů. Oh, tak jestli je pravda, co říkáte, tak se dejte do pořádku. Naschledanou. Naschle. Ha, troubové. Co jste říkal? Si myslí, že svůj jediný volný den budu trávit prací? Ani mě nehne. Vždyť neděli ani pán Bůh nepracuje. Chci mít klid. Ale klid byl tou jedinou věcí, která mu nebyla dopřána. Co to je? Jen jsem si na chvíli zavřela oči a ty si přepnula program. Nezlob se na mě! Jemný a místy i citlivý humor tohoto seriálu nenásilně vychází vstříc mému pohledu na svět, ty jednak. Mohu ti celý děj schrnout do pár vět, tím ušetříme čas nám oběma, takže film se odehrává. Ua! Co je to tam za námu? Jarko, klid, já to nahoru půjdu uklidnit. Konec konců vsteklina na je má nevlastní příbuzná, takže vím jak na ní. A navíc jsem normálce na půjčil svůj počítač, pro který se teď půjdu, takže touto návštěvou zabiju dvě mouchy jednou ranou, jak se říká. Ah! Takhle rozhořenou jsem je ještě neviděl. Co se tu sakra stalo? Byla reklama a ona spala. Tak jsem program na malou chvíli přepnul na zprávy. No a možná vím, jak je uklidnit. Takhle neuklidně se. Tím, že zdemoluješ veškerý nábytek, co máš, nic nezískáš. Akorát ztratíš. Normálka koupí lepší! Oh, můj scénář! Když si pomyslím, že to jediné, co jsem chtěl, bylo mít klid, tak se mi chce brečet. Moc volných dnů nemám, takže o to víc mě štve, když mi není dopřán klid, který potřebuji. Každý z mých volných dnů dopadl katastroficky, ale pravdou je, že dnešek nic nepřekoná. Eriko, přišel jsem, abych, promiňte, jste hodně podobná jedné mé kolegyně, se kterou tu mám sraz a kterou už vidím. Čau Eriko, krucinál, proč všechny vypadáte stejně? Co jste myslel tím, že všechny vypadáme stejně? Znáte tu povídačku o kameně s cihlou? Tím jsem chtěl říct, že... <hým> Na co čumíte? Větší potupu, než když se chlap nechá zmlátit od ženy neznám. Viděl jsi to zlato? Teda řeknu ti, být v jeho kůži, tak bych nechtěla takhle dopadnout. Řekla jsem ti, abys přestal a nezapomeň na tukové záhyby. Na tohle už nemám, dám se rozvést. Ty jsi nechal zmlátit od ženy. A co jsem měl podle tebe dělat, nemůžu být ženský. Když bych to udělal, budu zasrabat, co si dovolí na ženu. A proto si to neutěl. To byla dilematická situace.